fast life, the fast living. Fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho dalšího videa. Jsme na našem trailu Bike Okolo Line na Hanáckých stezkách a dneska nás čeká dodělat boner z minulého videa. Potom budeme muset pojmenovat tadyhle posledních pár překážek, na to se těším hodně. Vyrobíme i takový ty klasický tabule s označením a pak si asi i zajezdíme, že jo? Doufejme, samozřejmě, protože je podzim, tak už tam trail zapadává listím, takže nestíháme to tady vůbec jako oprašovat, ale snad se k nějaké takové challenge dostaneme. Protože jestli si dobře pamatujete z minulého dílu, tak my jsme tady udělali vlastně ten základ toho boneru, který dneska budeme dodělávat. Udělali jsme jednu dopadovou bouli, druhou bouli. Měli jsme velký oči, že by se to možná mohlo dalo skočit. A takže bychom na to asi měli mrknout, no. Vidíme, no. Každopádně teďka bych viděl, že začneme barvit desky na názvy. Rozmístíme názvy, vybereme názvy. OK, vzali jsme dneska sebou, opět jsme nosili dříví do lesa. Vzali jsme tady nějaký desky, který nařežeme, uděláme tím ten boner, jak říkal Ondřej, a pak začne nějaká sranda. Klasicky nemáme čím otevřít barvu. Jak jinak. Jak kdybychom to byli poprvé. Je to docela hustý, měli bychom to zředit, ale jakož tady nemáme vodu. Jsem si koupil v samošce tady birela, tak ředím birelem. A je to vodou ředitelný, ta barva? Vodou jo, birelem, a birelem? Birelem nevím, ale aha. No dobře. Přece jenom čím víc vody, tím víc Adidas. Tím víc barvy. Já se koukám, že Damek dneska nasadil naši libovou mikinu s kapucí. Kdybyste měli zájem, mrkněte na náš e-shop, máme je tam skladem a jedno podpultový info, brzy přijdem s velkýma novinkama, takže se máte na co těšit. Bude toho dost, bude to nový, bude to originální a tak. Bude to mít fazonku. Yes. No je trošku žlutší, než jsme mývávávali. Ale jo, je dobrý. No, zajímal by mě hlavně jako co na tady ty desky přijde za nápis. No jasně. Děkujeme každopádně našim divákům za to, že psali komentáře, strašně moc nás jich dost pobavilo jako. 377 komentářů toho videa, kde jsme to vyhlásili. Hezky. A fakt jako ty nápady byly jako neuvěřitelné. Jo, jo. A my už jsme vlastně jeden název, nebo jednu dvojici názvů jsme vybrali. Ale nechme si to ještě chvíli. Jasně, nechme si to. Yes. A jako, hodně jsme se u toho nasmáli, jako hodně. Fast life, the fast living. Fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I've been swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it, then you better know I got it. And the watches, I'm about to do the damn thing. Sneezy, sneezy. These are the moments, only got one life. This is your moment, whether wrong or right. Your own enemy, your own enemy, your own enemy, yeah. When I fall, I keep running. Feel the pain, but I love it. Boner tady začíná chytat nějakou tvář. Seřízli jsme tady ten vršek, aby se nám tam dobře mlátili prkna. A takže to bude nadcházet teď, tamhle už je máme připravený, teď to do toho namlátit. Damex mezi tím tamhle má projekt pro naši balancovací překážku. Rozhodli jsme se, že tam pročistíme ještě levou část a dáme ji trošku tam tím směrem. Takže tak, takže práce hodně, makáme. Bude vypadat bombózně. To nabuší, já doufám. Takže šířka hlávky nebo toho bonuru bude taková to? Já si myslím, že to je taková jako dostačující šířka. Co myslíš ty? Úplně perfektní. Máme tady jednu kvízovou otázku. Proč jsme se rozhodli ty destičky mlátit hřebíkama do toho, do té kláry? A? Proč jsme nevzali vruty a kunu? A na to můžu odpovědět. Zjistili jsme na minulým boneru. Což byl Mami pomoc.
že když jsme to tam nahulili vrutama, tak to jako se zdálo tak jako betelně, ale jelikož jsou většinou vruty, nebo asi úplně vždycky jsou vruty buď kalený, nebo nějak tvrzený a nejsou jako stavěný na nějaký jako otřesy nebo tak, takže když se potom člověk párkrát sveze, tak zjistí, že se ty vruty normálně jako utrhnou, prostě zlomí, ulomí a tak, takže hřebík je asi nejlepší cesta, protože se neulomí, je hůževnatej. Přesně tak. Jsem se naučil na VUT. Ne, drže to kladivo, to, že ten hřebík hůževnatej. Jo, přesně tak, no, takže pokud budete stavět nějakou takovouhle podobnou lávku, tak doporučujeme rovnou to vzít hřebíkama, protože ono fakt potom u každé druhé destičky se odštípne ta hlavička toho vrutu a jo. Musíš to dělat stejně znova, takže hřebík jasná volba. Ale tohle jako začíná hrozit úplně famózně, to bude skvělý. You ain't by that fast life, big dog status, what your stats like? You ain't by that fast life, just know 100 duffels at the bag price. You ain't by that fast life, 6 speed, yeah, I'm smashing on the gas, gas, gas. It's a fast life. Andris tady doladil boner lock do absolutního vesmíru. Líbí se mi tady to zajištěníčko, tady tou deskou. No a vypadá to skvěle, super. Jo, jako tohle to je lehčí varianta průjezdu, si myslím úplně jako superová. Máš to namířený krásně, krátkej dopad, takže každý, kdo to nepotřebuje pálit v úplné palici, tak si tady na to najede, je to akorát široký. Ano, ano. Velkýho, nic úzkýho. Dopad a zde. Dopad máš tady hezký metřík a půl metřík za hranou, hezký do pohodky, boule. A nebo ve vzduchu samozřejmě furt decítit challenge posílat do bounru až do druhé boule. Až tam těch 7 metrů skoro. To se uvidí, ale tak jako teď to chytlo tvary. Ale. Takže uběhla zase nějaká chvíle, my tady tu rovnováhovou challenge překážku, tak už máme, už jsme tomu hodili trošku novej tvar, to znamená, že jak jsme říkali, bude to hlavně vlastně o tom, že se to dá skočit, i projet a kdo bude chtít, tak se tady sekne na té balanc věci. Tam asi ještě namlátíme tu desku. Andris teďka, jelikož trošku se bojíme, že za chvilku se začne stmívat, tak aby jsme všechno stihli. On se totiž změnil čas a my zvyklí z léta na pohodičku a na 7-hodinový brigádky tady jsme zvyklí, tak teď jsme zjistili, že jsme tady 4 hodiny a už je včero. Tak je problém. Jdeme teďka vyříznout, tam jsem vykopal jednu díru, jdeme vyříznout do pařezu další drážku, nakreslíme nebo napíšeme názvy, vybereme název a pak musíme dát rychlou session. Přesně tak, než se setmi. A zkusit double. No, takže náš projekt s novejma natřenejma prknama jaksi nevyšel, protože to zatím neuschlo. Takže jsme se rozhodli, že tady využijeme nějakou ještě z minulé doby starou věc. Starou desku, která je na žluto a na ní to napíšeme. No a teďka přichází chvíle, kdy nazveme tyhle ty dva skoky, ten vlastně naskakovák a tady tenhle ten finální dirt. A ze 377 komentářů jsme vybrali jeden, který nás nejvíc jako rozsekal. Řekni první. Na ten naskakovák mě strašně sedí název gilotina, což se tam v komentech objevilo několikrát, ale vždycky měla jakoby tu druhou dvojici měla jakoby trošku jinou. Takže první skok ten naskakovák bude gilotina. Gilotina, no a... A druhý naskakovák, teda druhý skok, pardon. No a náš mulet dostane jméno Ludvík 16. Protože tady tohleto slovní spojení od Stay All Right, kteří napsali tady tenhle ten koment, tak nás pobavilo úplně nejvíc. Takže gilotina a Ludvík 16. Totálka. Gilotina vlastně, protože jsme tamhle sundávali ten zlomený strom, který hrozil nad tím naskakovákem a říkali jsme, že to je docela dobrá gilotina, takže to se hodí. No a ten Ludvík 16, to je nejvíc. To bylo nejlepší slovní spojení. Takže teďka to jdem napsat. A usadíme to někde viditelně a pak teda musím ještě stihnout nějaký ten šret. Písmen hodně, prostoru málo, ale já to zvládnu, nebo je.
Bohužel se setkáváme s tím, že jsme si semka dali takovou bednu plastovou kalfas na věci, kterou někdo asi omylem ji někdo ukradl. Takže musíme furt dokola kupovat nový barvy, štětce a tak. Nikdy nám nic nezůstane, protože to vždycky zmizí někde. Což bohužel někteří lidi asi prostě tak mají. A někteří lidi mají nenechavé prsty. Nenechavé. Gilotína. Normálně se ti to tam vešlo, kámo, hustě. Jako co jsem tak viděl, já si myslím, že tady ten obří gap je normálně reálný. A number one. Máme to tam. Pecka. Ludvík 16. na světě a jdeme to připnout. Tma už je jako hodně blízko. Máme tady buchlej sloupek Ludvík 16. Super, takže první skok pojmenovaný. Těším se na ty fotky. Ty budou bombový. A tamhle vzadu... Vzadu jsme na počest gilotýny připevnili na pařez zlomeného stromu název gilotýna, takže je to všechno nachystaný. Damex už má helmu a kolo a jsou zvědavý na nejvyhrocenější challenge za poslední dobu. Těším se. Mě o to, my jsme se v minulém díle ptali, jestli tenhle ten gap z bouneru do té druhé boule, jestli je hratelný. Nebo jestli si myslí u diváci, že je hratelný. Nechávalo mě to chladným do doby, když někdo napsal, že si myslí, že to reálný není, že to asi nikdo nedá. No dobře. Když všichni říkali, jo, to je v pohodě, tak se jo, ani bychom to dneska asi nejezdili, ale jelikož tam pár jako lidí psalo, že to asi jako reálný nebude, tak v tu chvíli mě to normálně začalo jako šrotovat a říkám, jo, to musíme jako bouchnout ještě, tma, netma, jdem do toho. Takže zatím tma vypadá asi nějak jako takhle, no. Takže já jenom připomenu, hrana hír, dopad je tamhle, je to 6,5 metru zhruba, dopad má půl metru na dílku, takže to je úplně jako samozřejmě kravina. Ale od toho jsme tady, aby jsme vyzkoušeli vše. I takové to kusy zkoušeli. Já si zkusím dát jenom regulární průjezd napřed a pak tam rovnou loupnu. Jo, pojď. Není čas ztrácet čas. Já ti jdu dozadu oddělat lopatu, abys na ní nenajel. Jo, to už vypadá, to vypadá dobrý, moc. To ještě se bude pokračovat tady. To vypadá to moc pojď. Příjemně. Necháme to ještě stvrdnout, ale dobrý, hele, já jdu do toho. Pojď ukázat našim divákům, že jsme nepostavili nemožné. Myslím, že by to stálo to vlastně i za... Od tam sem. Pojď si odběr. Že váháš. Jdem do ní. OK, takže pravidla pojď si odběr. Já i Ondřej musíme zkusit tenhle ten gap. 6,5 metrů z malého bongu do půlmetrového dopadu. Totální prostě blbost asi. Ale my to zkusíme, takže když to i já i Ondřej zkusíme a nějak to dopadne, tak si zasloužíme od vás kliknutí na tlačítko odběr. Počkej, nech to zatím jenom na sebe, protože až pojedu já, tak podle mě bude normálně tma úplně už. Nějak to dopadne, přesně. Pojď, pojď, dávej. Takže gilotýna, yes, je to tam, palba. Ježiši Kriste, tak to bylo, cože? Ucho, ještě, že jsem oddělal tu lopatu, protože já jsem teda původně tušil, že asi nebude moc jako prostoru na brždění, ale že až takhle, jako to tam víme tež, dostal se asi lískanec to, ne, větvama. To bylo prst, loket, ksicht. Ty krásu, co to bylo. Krutě. Já ten dopad je tak strašně malej, že jak jsem na něho mířil, tak on strašně rychle zmizel. Jo, jo, jo. A najednou jsem byl už někde tady a viděl jsem před sebou jakýsi stromky. Hustě. No dobrý, tak já jdu rychle. Tak pojď, draku. Ty kráso, tak tohle byla jízda. Popravdě z hora, jak jsem se rozjížděl, tak už je takový šero, že jsem vůbec neviděl, kde je ta druhá boule. Onak je to i pokrytý listím, je to v té tmě, tak je to z hlediska jako jezdce z jeho očí vlastně téměř neviditelný. Ondřej už jde do chráničů a jde si to samozřejmě zkusit taky, přece jenom je ve hře rubrika Pojď si odběr. Takže jsme na půli cesty, přátelé, jsem zvědavý, jak se Ondřej popere s touhletou rolí. Tak pojď, draku. Nemám rád ježdění po tmě. Já jako na kole to je fakt nepříjemný, protože nevíš, kde jsou hrany. No, no. Všechno se ti zkreslí a měl bys jít spíš dom ke krbu, než skákat dvoják. Dobrý. Musím mít tady
dojezdovej chlívek jak Damex. Hej, ale je možný, že pak jako po zkušenostech z tohohle uvidíme, jak to dopadne u Ondryse, ale že možná třeba nějakou další variantu můžeme spachtit tamhle. Že té rychlosti tady bylo dost. Je tam místo. Tam by aj jako nějaký kvotr třeba byl dobrý, nebo něco takového. Dobrý, dobrý. Necháme to na budoucnost. Teďka se jdem soustředit tady na tuhle hlavní, tady na ten highlight. Takže Ondřej na scéně, přátelé. Hoďo. Metřík dva za, ale dobrý. Jo, já si myslím, že to bylo, že to mělo stejný průběh zhruba. To bylo normálně flatland. Hustý, no tak jo, tak já si myslím, že jsme si, že jsme splnili naši podmínku v rubrice Pojď si odběr, je to tak? Přesně tak, takže je to na vás a my máme padla. Jo, a pojďte tam naklikat nějaký odběry, strašně nám to pomůže. Takže dnešní video máme za sebou, díky moc, že jste se koukali, byla to sranda a já mám obrovskou radost, že se nám povedlo skočit vlastně ten skok z bounu až do druhé boule. Trošku jsem se klepal, ale nakonec to šlo a díky moc za to, že jste vlastně i hlasovali v té mini anketě, jestli to půjde nebo nepůjde. Jo, jo. Bouner je za mě úplně geniální, tady ta pasáž celková je superová, těšíme se, až si ji užijem spolu někdy. Teďka ke konci videa jsme zjistili takovou super věc, že jsme neměli dobře zapojený mikrofony, takže veškerý zvuk jde čistě jenom z kamery, za to se vám omlouváme. Je to moje chyba, já jsem zvyklý z jiného foťáku dávat o zdířku níž a teďka máme jiný foťák a je to prostě průšvih. No, stalo se, snad ten zvuk bude hratelný, snad vám to nebude lámat uši. Dobré. A vlastně až na poslední Ondrysův pokus jsme si to všimli, takže vlastně jeden a plus tohleto outro, jeden záběr plus outro, tak budou s dobrým zvukem, ale jinak to bude plechový, ale nevadí, to zvládnete. Je to tak? Přesně tak. A jinak pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on a plot.